On chce nějakou funkci, že jo? No jasně, klíčovou funkci ve vládě. On chce nějakou funkci ve vládě. Co chceš bejt? To úplně neříká. Co můžeš bejt? Nic, jsi pěkně blbej. Co máš? 7 military. Můžeš bejt epistrategos aspoň teda. A ho dám jako epistratega. Stále tu není plešoun. Na škole byla soutěž poezie, bohužel jsem se nestihl zúčastnit. Bohužel, já myslím, že... No nic. Co s těma rodinama? Scored families. Vždyť jich tolik nemáme, sakra, ale mě to nabízí samý scored. Oh! Jo, on nám dal odměnu za tu roli, co jsme mu dali. Hehe, 668 peněz. Hehe, cool. Hele, Judea, jak jsi na tom? No, vidíš to, že jsi to rozmyslela. Šikovná. Co naše nově dobité državy Frýžie? Aument power effect, krása. Můžeme tam dosadit novýho? Nemůžeme, plešoun zmizel. Tady se to dá odstranit ten... Tady si to dá udělat. Dismiss a... Já jsem ale blbec, ok. Dobrý, tak už víme, jak jsme se přiučili dneska zase něco novýho. Aspoň něco. National unrest, minus 1. Poberu. Koule, že bych vyhrál určitě. Koule, nepodporuji ho v tom. Xantipos je dementní. Občanská válka, naštěstí ne naše. Jo. Paráda. Hele, máme 247 oratory. Což mi říká, že... Kulturně... Ty Židé tady by měli přijmout naši... Naši kulturu makedonskou. Ale koho vezmeme? Citizeny nebo otroky? Otroky. Osvobodíme židovské otroky. Tak, budou všichni spokojení. Jsem si ani nevšim, sakra. Zařízneme prasátko a jsme víc stabilnější, máme víc peněz. Jak to skočilo o 4 zlaťáky, krása. Postavili jsme pevnosti podél hranic nových. Nádhera. Teď tady vybudujeme ještě v téhle provincii nějaké nové budovy, které jsme nedostavili minule ještě. Tak, tady máme co? Vybudujeme zde trh a... Cípku. Zde vybudujeme trh a sípku. Barbalisios. A zde vybudujeme... Zde promoutneme aspoň 2 ty tribesmeny, když už nic. A vybudujeme... Máme zde pevnost. Jo, to je zde pevnost, ok. Tady bude docela dost freemenů a novej se rodí, takže tady uděláme tu, tady máme tábor výcvikovej. Babička mi za tu mizernou báseň taky vynedala místo toho, aby jsem skládal básně, holkám píšu o tomhle. O imperátorovi nebo jako co? Přátelé na vysokých místech. Ten ještě žije tenhle ten Yoda? Okay.
Jo, to nás podporuje, jasně, to je ta událost. Freak accident v 80. Guvernér nám zemřel, a je. Musíme nového guvernéra. Vypadá docela dobře. Charisma minus jedna, to mě asi netrápí. A hlavně je to Makedonian, tak to je krásný. To tam dosadíme. Máme obchodní cestu mimochodem tady udělanou. Já nevím, jestli chci něco dovážet. Co mimochodem tady ty provincie? Zase smrt. Hele, Narava se zemřel, tak to není špatná zpráva. Jak to, že je špatná zpráva? To je dobrá zpráva, že nám zemřel Naravas. Aspoň je od následovníka méně. A nekuje pikle, nechce zabít Amfoterose. To mě těší. A nechci posílat naše generály na olympiádu. Mimochodem, můžu už toho... Jo, můžu, už je tady Leontios Galestit. A on je spokojený v životě teďka. Hrozný. Mě zajímalo, jestli jakože, když ho jmenuju generálem jenom na ten rok, jestli mu to jako stačí. Nevím, každopádně jak nám nabíde oratory, tak zautočíme na tohle z toho. To dobijeme. Bambice. Co loďstvo? 40 lodí. Tady nepotřebujeme mimochodem takový velký armády, tady jsou barbaři. Tady už nám nic moc nehrozí. Jenom pár tady kmenů nějakých. To znamená, tuhle 35 000 armádu přesuneme. My můžeme stavět ty silnice už. Akorát to nepíše, co ta silnice dělá. Pravděpodobně urychluje přesun jednotek, ale... Jestli tam je něco jiného, to nepíšou. No dobrá, tuhle armádu teda přesuneme zpátky. Tady je docela dost i žoldáků různě, tak můžeme při nejhorším naverbovat žoldácký armády, kdyby se něco dělo. No zpátky, nevím, jestli úplně zpátky. Tady není, kde bychom je udrželi hlavně. Tady leda, ale jsem přemýšlel, že bych je poslal úplně jako zpátky, nahoru. Zkusíme tady, jestli 34 je udrží. Supply limit. Začíná mě to trošku brzdit, supply limit. Co na to holky, holkám jsem tu politickou báseň ani neříkal, jo dobrý, už jsem to pochopil, blbě jsem si dobře. Tu minulou, jak Koule říkala, že ji nemusím měnit, ale ty jsi chtěl zapomenout, aha, ok. Ale v úterý tě čeká druhé kolo Pythagoriády, wow. A co tam děláte v Pythagoriádě? Kromě toho, že si povídáte o trojúhelnících? Prostě pauzu. Hele, už máme jenom dvě velice nespokojené občany. Ona ztratila... Ne, to je to. Počkej, kde je Antigona se svou armádou? Ona má 68 lojalitu, já už můžu ovládat tu armádu. OK. Cool. Takže máme 42 armádu. Tady, to je ta, co jsme rozdělili teda. Dobrá, to je slušný. A pojďme dobít Bambice asi, ještě nemáme oratory, okay.
11 kohort. Jsou bohatý. Jsou bohatý, tam budou zapotřebí dvě armády. Přesunem tuhle 21 tisíc. Mají nějaký spojence? Jo, Kordun. Oh, shit. Garantuje někdo nezávislost? Jo, jí mají spolu mír. A zároveň jsou v alianci. Okay. Spolu válčili a pak si dali asi do aliance. Defenzní liga mají spolu. Defenzní ligu. Někdo jim garantuje něco? Otázka kompetence. Ten garantuju vojenský přístup. Ale už jim zrušila se aliance. A už mají defenzní ligu zase s někým jiným. No, Perkingham se to mění, ty vztahy. Civilizační ten, Omen. Co dáme do Omen? Peníze by to chtělo možná trošku podpořit. Co můžeme? Disciplína, manpower, resource points, tax, populace, unrest, commerce, aggressive. Aggressive je v pohodě teďka asi. Tak dáme tax. Tax. Rychlost technologie, fort maintenance. Jo, to bude, se bude hodit. To nám přidá nějaký penízky. Slender spills all. Jo, ten, kdo nás pomlouval, ok, jak bychom se s tímhle vagabondem, jak bychom se s ním měli poradit? Bohužel, myslíte? Hlavně to dělá aritmetika a poté očekávám nějaké kružnice vepsané a opsané. Fuj. Děkuji. Prachy, ano, prachy. Můžeme na něj zapomenout, jeho reputace skončila, což... Počkej, on je generál 17. armády, cože? Tomu odeberu. Možná bychom si ho mohli získat. Xantippos, Xantippos má 20 korupci, fuj. Ta možnost je dostupná, protože máme vlastnost odpouštění a získáme popularitu. A jak mu odpustíme, no, co se dá dělat. Stoupne lojalita aspoň. Trošku, tak jo. Čekáme na oratory. Až budeme mít. Vás přesuneme do tohohle bývalého hlavního města, Aksumu. Anaxanamun. Kréta. Krétu bych chtěl dobít taky. Kypr Krétu. Co tady dál? Koukám, že Řím a Kartágo si rozdělili Sicílii. Jak to vypadá s kmenama tady různě? Tady se nám nějaký kmen začal rozlejzat. Kmeny jsou zatím malý, no. Moria zabere za chuku celou Indii. Tady válčí s někým. Ne, Mulaka válčí s někým. Bakteria. Váleční uprchlíci. Seleucid. Oni válčí s Arménií. No jo. OK. Přijmeme dva freemeny, což je super. A nebo je donutíme, aby se vrátili, což se nám zlepší vztahy. Přijmeme freemeny. Tarusatia, to je tohle, ne? No jasně. Krize v Bambice. Nedávná smrt bambicanského vládce způsobila velké politické zemětřesení v zemi.
Tam jsou nějaký následovníci, tam se to řeže. Trošku interně. Problém je, že mě to asi jako úplně nezajímá. Co tady můžu dělat? Nevím. Ty pretenders, ty nástupce můžeme inspirovat disloyalitu. OK, zaplatíme 52 oratory a měsíční, my můžeme takhle podporovat. To je zajímavé, můžeme to dělat krize v Makedonii. Můžeme to dělat i v Makedonii. Já ale potřebuji oratory power, to já teďka dělat nechci. Tady má 15 smrt. Pistrategos nám zemřel. Tebe tam dosadíme, Magida. Tam pošleme obě ty armády. To bude rychlý, zabereme město tady někde a pevnost a bude. Čau. Fabricate claim. Díky, přesuneme armádu do pevnosti, díky, přesuneme armádu semhle, díky. A napadneme ze dvou směrů tohle z tu armádu pak. ...1360 potřebujeme. Co vybereme? Trier, ofenzíva, smrt? Zase smrt. Admirál nám zemřel. Prkínka. Stále proti němu kuje pikle Antigóna. Let them fight. Carlos busting with sycophants, claimants, pretenders, this one. Chovejte se jako děti. To je zajímavý, tak já jsem ho v podstatě zachránil Amfoterose a na nízkou lojalitu. Upřímně mě zajímá spíše lojalita Antigóny, protože je to za A naše manželka, za B naše sestra a za C je to generálka 6. armády, která čítá 42 000 mužů. Takže my se budeme dáme dohromady s Antigónou. To znamená, že jemu klesne strašně moc lojalita na nulu. A my ho nemůžeme ani zatknout nebo něco. Ani vykázat. Můžeme ho imprison, nemůžeme. He's not pretender, jak to, že není pretender? He's a pretender. Klikneme na něj. Is not pretender. Jo, on nesmí být pretender, abychom mohli. Jo, takhle, už to chápu, okej, jsem blbej. Už to chápu, dobrá, tady už to máme teda. Claim. Už si to claimujeme. Je to tady někde vidět, takové, jestli to claimujeme, nebo ne? Ale asi ne, to je jedno. Tak, vezmeme tohle z toho. Jim přijde Commagene. Commagene je tady. Commagene je tady. Commagene má 19 kohort. Pojďme povolat tuhle 32 tisícovou armádu semhle do pevnosti. Oni musí napadnout tuhle, nebo tuhle pevnost ani napadnout nemůžou. Jakoby můžou, musí jít přes tohle prve. Ale nemůžou jít dál. Musí dobít prostě tuhle pevnost. A nebo tuhle pevnost teda, v tom případě. Jednu z těch pevností musí dobít. Tak jako tak.
Takže máme nějaký čas. Declare war, jasně, vezmeme tohle. Jasný. A hlavní město je zde. Surprise. Surprise, madafaka! Už tady trénuje střelce. Tady trénuje těžkou pěchotu. Počkej, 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 zastavte se. Jo, počkej. Shit, on je už zalokovaný. To je moc rychlý na tu pětku, když člověk musí ovládat ty jednotky. A nemají šanci. Jsou bez šance úplně. Proti našim slonům a těžký pěchotě. Pojď sem teda. Tohle taky zaberte. Tady je ta naše velká armáda tady. No, tady jdou spojenci jejich. Oni musí dobít pevnost tady. Tady je pevnost. A s tisícovkou to neudělají. S 8000 to dají, ale bude to pomalý strašně, takže to si užijte. A my okamžitě potáhneme na hlavní město s pevností. Tuhle armádu necháme volnou, aby když tak se postarala o místní armády. Tahle armáda zase mezi tím... Oh, wow, shit. Smrt! Zemřel Xantippos, náš vládce. Druhý vládce teďka tenhle stream zemřel, úžasné. Já se pro dnešek loučím, hezký zbytek večera streamu, měj se hezky, Acere. Jo, a zdraví taky. Smrt. No, to může dobrá tady. Vládkyní se stává Antigona Lagit, což je docela dobré. A Amfoteros je jediným takovým nějakým následovníkem tady. Tady ta 17000 armáda mě trošku děsí, ale a tady ta 22000 armáda. Barbaři, cože? Kde? Ještě někde, to mi to vyskočila ještě jedna hláška. Jo, a my nemáme provdanou a nemá ani děti. Aby se vdávala, to už je trošku pozdě, takže... Nebo pozdě není, ale je to zbytečný asi. Leda bychom jí provdali za někoho, kdo má děti. Ale to by nebyly naše děti, takže to je... To vyjde asi na stejno. Měsíční lojalita, to je, to se mi líbí. To je trošku bordel v tomhle. To si sem choďte klidně, to mě nevadí. Bychom mohli rovnou dobít i tohle, co? Když už jsou s náma ve válce. Oni mají pevnost ještě tady. Se stahujou do pevnosti asi, ne? Asi jo. Oh, wait, ne, pojď sem. Pojď prve sem. Tady dobývejte. A uvidíme, ten jde sem a už je uzamknutý, tak tam jdeme rovnou. On se bude chtít dostat zpátky, ale to porazíme mezi tím. Jednoduché. To je dobrý sebevědomí do války bez uložení. Není proč to ukládat. Kromě toho probíhají každou chvilku autosavey. Ty mi zautoč asi... On je trošku blbej ten počítač, protože zabírá stát, města, který se automaticky zaberou pevnostma, takže to je takový od něho trošku blbý, ale docela mě tady štve, tak bych ho chtěl zredukovat, takže půjdeme na tohle z toho asi. Asi jo. A tohle bychom mohli úplně sem stejně.
Jo, my musíme takhle. Já go vezmem sem, skřípnem ho tady. Mhm, krása. Barbaři poraží. Barbary jsme porazili. Zpátky do města. Ne, kde jsme, tady jsme. Tak ty, počkej, jo, ty se stahujou, tak to nic. Tady dobýváme, tady se děje, tady je tahle armáda. Kos nám jde na pomoc. Ne. Počkáme, až se uzamknou v pohybu sem a pak tam dáme příkaz. Tak, šup. Kde jsou druhý barbaři? Jo, tady. Tak, pojďte sem. Kos nám to pomůže zabrat tady. My zabíráme tohle, ale to nepotřebuji zabírat. Tady je pevnost, takže to je zbytečné. Co kdybychom... pojďme zničit tu pevnost. Zabereme rovnou i tuhlenstu... tuhlenstu provinci. Jo, ty už nestihnou utíct, takže rip. Nebo neměli by stihnout utíct už. Ne, neměli by. Stihli to? Wow, má nějakou... Co má? Ale on má jízdu většinu. Okay. Tak to jo. Ehnus. Armáda se jim stahuje do pevnosti, tak to bude... tady dojde k bitvě. Jo, počkej, já to musím obejít kvůli tomu. To je nemilé. Kdybychom zůstali tady, počkáme. Okay. Barbaři. A všechny ostatní hlášky mi zmizely, to je bomba. Jo, tuhle armádu jsme vychytali. Poražení všichni, jenom 400 ztrát, to je hezký. Ty jdeš semhle, takže si počkáme až... Barbaři poražení. Počkáme si, až se... Sakra, nech mě bejt. Až se ti uzamkne pohyb. Ej, já to musím obcházet. Proč to musím obcházet? Nestihneme. Úplně sem. Je, to jsme dobili, krása. Takže tuhle válku můžeme dokončit víceméně, můžeme zabrat to, co jsme chtěli, ale já bych chtěl tohle ještě. Tohle bychom měli zabrat. Pohyb uzamknout, takže šup tam s ním. Šup tam s ním. Zdrhne? Stihne to? Nestíhne to. Jakou oni mají vůbec taktiku? Želvu. Zůstaňte tady. Dobíte tuhle pevnost, mezi tím uvidíme, co udělá tahle armáda 18 000ová. Oni se stáhnou.
Musíme tam poslat jenom jednu armádu. A jak začnou bojovat, tak tam pošleme druhou armádu. A oni to vyhrajou i s tou jednou. No jo, i do války bez uložení byli i tací, kteří šli do války bez možnosti výběru. To je teprve odvaha. Tuhle 20 000 dáme na bránění toho dobitého města hlavního, protože to se mi nechce znova dobývat. Pak dobijeme tohle ještě, tady dobýváme tohle, takže jakmile budeme mít tohle, můžeme dobít tohle a... Papá, máme dvě provincie nový. Pápá lála. Tahle armáda, co zabíjela ty... Tady, pošleme jí semhle, ta nová, tam ta, ta kde jste? Jo, oni tady trpěj ztrátama, no. Tady to neuděláme, ty kráso. Tady uděláme, a tepou, ne, počkej. Jsem tady viděl 33 někde. Já teda 30. 33 je tady. 35. Proč máme ztráty? A potřebuji 37, kurně. A... 27, 27. Tady nikde nedám. Tady je 52 a jdeme sem. Teď jenom rychle dobít tuhle pevnost. Až tady zase začnou lítat ty jejich armády. Barbaři? Jo, ok. To bys mohl porazit ty? A je Oracle of Delphi. ...760 peněz. To máme, v klidu máme, ale... Jediný, čím se to liší, je, že opět let je delší trvání to Prophecy of Delphi, což nevím, co znamená a co nám přidává, takže je mi to asi jedno. A já chci hlavně hodně investovat do budov teďka, takže bez peněz. A co je Prophecy of Delphi? A to je ono, aha. Takže to je jenom o 5 let deal za 760 peněz. Pff, tak to ne. Jo, barbaři. Kolik máme procent? 0, okej. Okay. Bitva proběhla. Tady. Teď je ještě dorazit. Tak šup. To bylo rychlé. Počkej, proč mi to ukazuje tohle? Ok. Nějaký divný. Ukazuje divnou lajku, ale budiš. Výzkum. Rychlost technologie, to je asi fajn, ale je to něco lepšího. Námořnictvo potřebujeme na max co nejvíc vylepšit. Hele, 19 000 armáda se tady zvrhla, ale my to za chvilku dopijeme. Pojďme zabrat tohle. Jo, výborně, za chvilku hnedka jsme to dobili. On to nestihne dobít. My zabereme tohle. A uzavřeme mír. Jestli to půjde teda. Jestli nebude muset porážet jejich armády. 53, tak to bude krásně. Dej to sem, dej mi všechny své prachy, dej mi mír, všechny zabijeme, díky, je to naše. Cool. Tady hrozí spoura? Ne, to byl jenom pozůstatek z toho dobývání. Potřebujeme guvernéra, nemáme guvernéra, potřebujeme někoho dosadit, někoho schopného. No, okay, to nemáme, dobře, někoho věrného, to taky nemáme pořádně. Hele, ale local slave output 10% a local research point plus 10%, to je krásný. Chce být guvernérem, nechce mít syna, okej. Okay.
No, nevím, s takovýmhle obličejem, jestli někdy dostaneš syna, kamaráde. Mám manželku. Hele, asi by si měl najít jinou manželku. Ono 68, v 68 už tak si nejde. Wait, what? Jo, on má druhou manželku asi, protože ona má... Ona má děti. Ona má děti. Ale on nemá děti. A má artrózu. Kolik mu je? 60 let. Zaplatíme mu léčbu. No dobře. Takže to jsme dobili další dvě provincie. Egypt se tady pořádně hezky rozlejzá. Nevím, jestli dobíjet tohle teda, jako chtěl bych asi, to je... Bude to vypadat líp, no, když to dobijeme. To jsou samý kmeny, to bude docela nákladný, to pak zase všechno dávat dohromady. Jak to tady vypadá s nějakým... nějakou lojalitou? My jsme mu zaplatili léčbu a on oslepl. Docela trapná nehoda se stala během léčby Xenona Magida. Androbachos Kenamit. Docela... Zatímco dělal tuhle rutinní proceduru, tak ji dokázal absolutně zkazit. A Xenon z toho má hrozný zranění, hrozná zranění. Mohli bychom požadovat, ať zanechá léčby, ale to by mohlo naštvat Andromachose. Myslím, že Andromachosi, nevím, jestli kdo bude víc naštvaný, jestli ty, když přestaneš léčit, anebo tady Xenon, který je slepý, jako kvůli tobě. Gains Baren. What the fuck is Baren? Necháme to pokračovat. Tak. Léčba pokračuje. Olympijské hry. No vidíš to? Syn výzkumníka, pošleme tam Alkymachose. Konečně taky po pár letech na olympiádu. Nikoho pošleme. Není to žádný guvernér, člen vlády nebo generál, abychom mu museli nahrazovat. Bouře. Pět tisíc manpower, to ne. Fuj. To taky ne. Pošle mi 200 peněz, proboha. Dobrá, chceme ještě to promoutovat asi populace, co? Mimochodem, ty naše armády jsou v sídlech, kde mají supply limit. Nemají. Vy nemáte. Pojďte sem. Děkuji. Dostali jsme se tak mimochodem na hranici tady se Seleucid Empire s naším rivalem. Což bude docela asi sranda za chvilku. Já si myslím, že tady Turecko si teďka dáme. Příště budeme bojovat s Frýží. Už na to máme, myslím, že mír vypršel. Ne, vyprší tenhle rok, 4. září, takže, což je za chvilku. Loďstvo máme nějaký, ale chce to větší teda. 52 peněz máme plus, kde jsme to vzali, pro boha. Možná, my máme to Omen, ne? Jo, my máme tohle, okej. Okay. Jo, zase občanská válka. My ještě doděláme... Kolik to je? 7, 8, 9, 10. 10 trier pro flotilu, aby mohla přeplavit tuhle 42 tisícovou armádu na Kypr a tam porazíme Frýži. Zabereme celý Kypr. A dobijeme i tohle. Tyhle dvě provincie bychom mohli dobít zatím ve válce. To by mohlo stačit. Možná uvidíme, jestli tohle to bude dobít, ale těžko říct. A tady je spousta malých
No, Seleucid, fuj. Tady je spousta malý. A Frýžia, a tady je Frýžia ještě. No, tak to si zabereme taky. spousta takových malých. No, malých, co to je? Arménia? Arménia. Okay. Uvidíme. Uvidíme koho příště. Ještě tady rozjedeme promote. Kde to je promote? Ne, promote. Tribesmeny promoutneme. Nechci mít tribesmeny. Utratíme všechno, no neutratíme zase všechno. Ne, všechno nebudeme utrácet, protože... Jak to, že máme zase jednu stabilitu? Protože zemřel vládce, to je fakt. Religious kuchni čuníka, výborně, tak tím jsme v podstatě asi skončili, protože nemáme prachy. Ještě někde něco vystavíme asi. To jsme dobili tohle, že jo, teďka. Jo, to jsme dobili. Takže, co tady za populace? Freemeni, jo, tady to plný, tady to plný, tady plný, tady plný. Máme všechno postavený. Všechno postavený, tak to. Není co stavět, ok. Tady bych s dovolením místo jednoho kempu postavil jednu pevnost. Protože to zabere, tahle zabírá tuhle provincii, tahle zabere tuhle a město, tohle a tohle město a tohle a tohle město, takže to je krása. On tady staví taky pevnost, hnedka. Tady máme pevnost, to je v pohodě. No, tady bychom mohli postavit teoreticky pevnost u Arménie. Jo, to by asi šlo. Zbouráme trh. Stavíme pevnost. A kde jinde můžeme stavit ještě? Tady v těle z těch. Tady můžeme stavit. Tady otroci, tak trh. Tady jak je dost otroků, tak tam dejte sípku, ať jsou spokojenější. Trepson. Trh. Tady nic není, tak tam dejte sípku, ať tam trošku víc roste populace. V Palmíře, to je všechno, tady něco nám chybí. Tady máme tohle. Dejte mi tam trh. Tady mi dejte Freemeny, kuna, výcvikový tábor. Sípku. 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 Dobrá. V Judeje bychom mohli něco, no v Palestíně bychom taky mohli něco postavit asi. Postavíme pár baráčků. Sýpky, trhy, tady je spousta otroků. To nás bude stát docela dost peněz, ale to je v pohodě. Hypos a drha. Bostra, Karnaj. Askytopolis. Tak, tomu se říká výstavba. Tomu se říká výstavba, příště se nám to dostaví všechno. Akorátně, trošku jsme se zase rozšířili. Musíme víc agresivně, nebo respektive my jdeme tak nějak agresivně, jak to jde. Nemáme vůbec velký, nebo teďka jdeme agresivně, jak to jde. Začínal jsem trošku pomalu. A nemáme ani tak velký expansion, takže to bude fajn, dobijeme. Jako reálně můžeme dobít tohle a... Mohli bychom se pokusit i o tohle teoreticky. Frýže by pak zůstala zde, zde a zde.
Jak je na tom Frigia? 70 kohort, 26 000 mužů, 357 peněz, ne, ok, to je v pohodě. Arménie je na tom jak vůbec? Arménie je na tom, 35 kohort, vůbec žádný lidi, skoro žádný peníze. By mohlo být snadný, jo, protože oni válčí s tím Seleucid Empire. Teoreticky bychom mohli vytvořit tady, bychom to mohli dobít celý takhle, abychom vytvořili takovou zeď, aby Seleucid se tady jako neprotejkal dál. Můžou jít na tady, co to je Kavkaz, můžou jít sem, ale to mě asi jako nějak netankuje, protože tam nemám možnost nějak zasáhnout, ale nechci, aby se přelívali sem, takže tohle bychom celý takhle mohli zabrat. Až teda na tohle, no, protože tohle taky Seleucid. Ale tohle a tu Arméniu, nějakou tu provincii bychom mohli. Je tady pár provincií, které bychom mohli zabrat. No a pak tady budeme řádit, no, tady. To bude masakr, no, tam budeme moct vyjít několik válek najednou. Tady bychom mohli začít dobývat i tohle. To bych už docela asi bral, tady jsou samý kmeny, ale tak nevím, jak to bude náročný na utrácení. Na promoutování a na konvert. Peněz máme dost, manpower nám stoupá taky neskutečně moc, takže už se rozjíždíme, mašinérie egyptská, pořádně, jo. Já myslím, že tohle pro dnešek bude akorát ideálně stačit, ulož to, kolik jsme nahráli let? Nějakých 15 let. OK.